Vítejte u nového videa na kanálu ZEK. Antarktida je domovem mnoha tajemství. Jedno z těchto tajemství bylo nedávno odhaleno, když byl objeven starý fotoaparát. Vědci jsou zmateni, co snímky znamenají. Mohou být důkazem toho, že na Antarktidě kdysi žili lidé? Nebo to jsou pouze podvrhy? V tomto videu se podíváme blíže na tyto snímky a pokusíme se zjistit, co znamenají. Řeka pod ledovým příkrovem. Věděli jste, že se pod antarktickým ledovým příkrovem skrývá kolosální říční síť? Tato skrytá řeka byla nedávno odhalena díky snímkování leteckým radarem, který pronikl více než 1,6 km hluboko pod led. Podpovrchový říční systém je jedním z dosud nejúžasnějších nálezů na Antarktidě. Tato skrytá řeka se táhne v délce přes 460 km a protéká hlubokým kaňonem. Odvádí obrovské množství tající vody z vnitrozemí směrem k pobřeží Antarktidy. Povodí této obrovské řeky se rozkládá na celé pětině celkové rozlohy Antarktidy. Vědci přirovnávají její rozlehlé povodí k povodí řeky Mississippi, které se rozkládá v centrální části Severní Ameriky. Objev této obří řeky otřásl dosavadními představami o Antarktidě jako o mrazivé poušti bez vody. Ve skutečnosti hluboko pod ledem probíhají hydrologické procesy, které mají rozhodující vliv na stabilitu ledového příkrovu. Postupné tání této obří zamrzlé řeky by mohlo zásadně ovlivnit hladinu světových moří. Její teplé vody hloubí kanály, promazávají podloží ledovců a způsobují jejich tání. Budoucí studie zaměřené na odběr vzorků spod ledovcových řek Antarktidy by mohly odhalit nové organismy a podmínky, které se nikdy jinde na Zemi nevyskytují. Přihlaste se k odběru, abyste nezmeškali žádné nové video. Na kanálu ZEK najdete to nejzajímavější z celého světa. Hory pod ledem. Nedávno odhalené Gamburcevo pohoří v Antarktidě patří k nejfenomenálnějším objevům na světě. Tento ztracený svět vrcholů, který byl miliony let skrytý, vypráví příběh o trhání kontinentů a tektonických silách. Pod ledem pohřbené pohoří se svým rozsahem a výškou vrcholu vyrovná evropským Alpám. Ty nejvyšší vrcholy pronikly antarktickým ledovcem do výšky přes 2700 metrů a jsou překryty více než 3 km silnou vrstvou ledu. Toto pohoří se táhne 1000 km napříč vnitrozemím východní Antarktidy a větví se uprostřed rozsáhlé polární plošiny. Poprvé ho spatřili sovětští vědci v roce 1958. Rozloha a výška tohoto pohoří byla zaměřena až o několik desetiletí později pomocí pokročilé technologie radarového snímkování. Základna tohoto pohoří se nachází hluboko pod hladinou moře. Jeho samotná existence ale vyvolává matoucí geologickou záhadu. Tyto vrcholy jsou pozůstatkem horského pásma, které se vytvořilo před více než miliardou let při srážce tektonických desek, které se nakonec rozpadly. Podle všech předpokladů by ale měly dávno zerodovat. Přesto zde však jsou stále a doufejme, že tu ještě dlouho budou. Zvuky Antarktidy. Ze všech tajemství Antarktidy není snad žádné strašidelnější než zvuky zpívajícího ledu. Tento zvláštní jev je výsledkem větru, které se prohánějí po masivním povrchu ledovce a způsobují vibrace, které vytvářejí podivné hučení. K tomuto objevu došlo náhodou, když vědci rozmístili seismické senzory po Rossově šelfovém ledovci, aby monitorovali největší plovoucí ledovou masu Antarktidy. Senzory však na pozadí zachytily seismický šum. Ukázalo se, že se jedná o zvukové vlny, odrážející se v kilometry silném ledu. Vědci zjistili, že za nimi stojí větry a že na zvuk má vliv změna hustoty sněhu a terénu. Toto všudy přítomné hučení ledu má však tak nízkou frekvenci, že ho člověk neslyší. Je ale pozoruhodné, že matka příroda vytvořila tento zvuk jednoduše prostřednictvím větru, ledu a vibrací. Vědci zkoumali různost zvuků, aby mohli sledovat vývoj podmínek antarktické ledové krajiny. Změny výšky, tónu a tempa v závislosti na vlhkosti, teplotě, větru a topografii povrchu. Libozvučné tóny mohou signalizovat soustředěné sněhové duny, zatímco rychlé nepravidelné zvuky prozrazují drsnější členitý povrch. Tyto zvuky tak můžeme využít jako masivní senzor klimatických změn a blížící se nestability. Vědci doufají, že pokračující výzkum tohoto zvuku jednoho dne pomůže při předpovídání obrovského tání.
organismus 46b. Při průzkumu odlehlého jezera Vostok, pohřbeného po 4 km antarktického ledu, narazili ruští vědci na kolosálního tvora podobného chobotnici, kterého pojmenovali organismus 46b. Ten jejich přítomnost rozhodně neuvítal. Tento tvor údajně obývá černé vody pod ledovcového jezera Vostok. Jedná se o prostředí bohaté na kyslík a kypící životem, které je více než 15 milionů let uzavřeno pod ledovým příkrovem Antarktidy. Když se vědci v roce 2012 konečně provrtali k tomuto jezeru, vrtné zařízení náhle přestalo fungovat. Poškozené dráty a elektronika ukazovaly, že přístroj odtrhlo něco silného. Vyděšení vědci aktivovali nouzový systém a urychleně se vynořili. Podle údajných zpráv měl organismus 46B14 chapadel o rozpětí až 9 metrů a agresivně bránil své doupě. Před 11 lety se při novém pokusu podařilo získat vzorek vody z jezera. Testy prokázaly DNA více než 3,5 tisíc unikátních organismů, ale žádné z nich neodpovídalo údajným 10-metrovým tvorům. Vědci ale objevili záhadný, nerozvětvený genetický fragment, který není podobný žádnému známému organismu na Zemi. Mohla by tato genetická anomálie patřit nepolapitelnému organismu 46b? Přestože existence tohoto tvora zůstává nepotvrzena, někteří vědci se domnívají, že by mohlo jít o dosud neobjevený obří druh antarktické chobotnice, která se v izolovaném prostředí pohřbeného jezera vyvíjela miliony let. Vysoká hladina kyslíku v jezeře Vostok by totiž mohla prospívat větším organismům. Bez důkazů nebo videozáznamu je však organismus 46b řazen mezi kryptoidy a je opředen spíše mýty než skutečností. Ztracená starověká civilizace. V ohromujícím archeologickém nálezu objevili badatelé v Antarktidě důkazy o ztracené dávné civilizaci. Během expedice objevil tým pod ledem dřevěnou bednu. Uvnitř byl starožitný fotoaparát s křehkými skleněnými negativy. Pečlivá digitalizace desek odhalila snímky z kvétajícího důmyslného města a jeho obyvatel. Fotografie zobrazovaly neznámou vyspělou společnost a masivní kopulovité stavby. Oblečení místních bylo přizpůsobené drsnému antarktickému klimatu. Tento objev vyvolává mnoho otázek. Jak postavili tak vyspělé stavby, jakými technologiemi disponovali a co vedlo k jejich zániku? Budu rád za vaše teorie. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště. Tak se mějte a zatím ahoj.